Přeji vám dobré odpoledne, je tady pravidelný magazín U nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Největší střední strojírenská škola v Budějovicích láká uchazeče na moderní vybavení. Jihočeští silničáři finišují v přípravách na zimu. V Táboře závodili hvězdy světového cyklokrosu, Češi nesklamali. Střední odborná škola automobilní a technická v Budějovicích se po 3 letech zrekonstruovala. Na studenty čekají nové učebny a špičkové vybavení. O budoucí uplatnění se absolventi rozhodně bát nemusí. Po 3 letech budování se studentům a zřizovateli slavnostně představila Střední odborná škola automobilní a technická v Lidické ulici. Budovy se zateplily, vyměnila se okna a rozšířily se prostory pro výuku. Jsme přistavili patro, kde máme posluchárnu, učebny jazykové, odborné učebny. Studenty ale nejvíc potěšilo špičkové vybavení za 10 milionů korun. Nejmodernější stroje chválili hlavně mechanici. Pro nás je to něco nového a aspoň budeme znát potom víc programů a tak. Když jdeme do fabriky, jak už víme s tím, to je skoro to samý vlastně ty programy všechny. Teďkon bych řekl, že jsme jedna z nejlépe vybavených strojírenských škol, určitě v jižní Čechách, možná i v rámci celé republiky. O budoucí uplatnění ve strojírenství se víc než 16 studentů prý rozhodně bát nemusí. Tato škola skutečně nabízí a vychovává odborníky, které na tom trhu práce jsou velice třeba. Náklady na přestavbu největší odborné školy v Budějovicích byly 46 milionů korun. Se tady kloubí získávání nějakých teoretických znalostí s těmi praktickými dovednostmi. No a myslím si, že tahle škola si pak jednoznačně zaslouží i takovou velkou finanční dotaci. Vedení školy doufá, že moderní zázemí přiláká více uchazečů z celého kraje. Jihočeská správa a údržba silnic finišuje v přípravách na letošní zimu. Kromě posypového materiálu bude letos sníh ze silnic odklízet 8 nových sypačů za 35 milionů korun. Obrázky každou zimu stejné, zasypané silnice sněhem. Silničáři se nezastaví. Přípravy na první letošní sněhovou nadílku finišují. Skládky jsou plné soli i inertního posypu. Máme skládky předzásobené, máme zhruba 25 tisíc tun soli na skládkách a zhruba 45 tisíc tun inertního materiálu. Loňská údržba silnic přišla na více než 200 milionů korun. Jihočeská správa a údržba silnic se stará o 6 231 kilometrů. Už v loni ale měli silničáři problémy se sypači. Ty jsou staré 15 až 20 let. Jsou i poruchové. Letos je nahradí 8 nových strojů, které správa a údržba silnic převezme příští týden. Přišly na 35 milionů korun. Technika je moderní a spolehlivější, takže tyto sypače nové budou použity na prvních třídách, to znamená tam, kde je největší provoz. Do terénu je v celém kraji připraveno vyjet 200 sypačů, přes 200 pluhů a 17 sněhových fréz. Do obnovy techniky letos silničáři investovali přes 47 milionů korun. 8 milionů pak stála výstavba 2 nových hal na sůl. Po zhruba 3měsíční rekonstrukci se opět otevřela silnice přes mostek na výpadovce z Velešína na České Budějovice. Před rokem ho podemlela voda z přívalového deště a silnice se na jedné straně mostu propadla. Správu a údržbu silnic přišla rekonstrukce na necelých 7 milionů korun. Na zámku Kratochvíle byla slavnostně představena kniha Rožumberkové Rod českých velmožů a jeho cesta dějinami. Dílo vydal Národní památkový ústav k 400. výročí od úmrtí posledního Rožumberka Petra Voka. 750 stran připravovala 82 autorů. K dostání bude ve všech knihkupectvích. Chrášťany na Českobudějovicku jsou jednou z posledních obcí, která ctí slavnosti svatého Huberta podle dávných tradic. 6. ročník zasvěcený patronovi myslivců podpořil jeho český kraj. Desítky návštěvníků čekala nevšední podívaná, nechybělo ani pasování nových členů sdružení. Tábor byl dějištěm jedné z největších sportovních akcí v kraji. Světový pohár v cyklokrosu přilákal elitu. Diváky potěšilo vítězství Kateřiny Nešové a 2. místo Zdeňka Štybara. Start úřadujícího mistra světa byl pro diváky velkým tahákem. Štybar fanoušky na domácí trati nesklamal. Od začátku diktoval tempo závodu a ostatním ukázal záda. Ve 3. okruhu ale českého borce přibrzdil defekt. Tím, že jsem píchnul, tak jsem ztratil kontakt s tou špičkou, ztratil jsem kontakt s Kevinem Paulsem. Belgičan získal rozhodující náskok, který už Štybar nedokázal zlikvidovat. Ve skupině pronásledovatelů bojoval o 2. místo a diváci si závod užívali. Belgičan Kevin Pauls si dojel pro vítězství s velkým náskokem. Nevěděl jsem, co se Štybarovi stalo, ale jel jsem na první pozici ostré tempo až do cíle. Štybar potěšil 8 tisíc diváků 2. místem, myslel ale navíc.
Mrzí mě to, fanoušci dneska byli zase perfektní a chtěl jsem jim dát to vítězství jako dárek. Ceny vítězům předávali i zástupci Jihočeského kraje. Já jsem fanda cyklistiky, takže jsem opravdu jezdím na každou akci, která se v Táboře pořádá. Cyklokrosové město se v roce 2015 možná dočká mistrovství světa. Už jsme byli osloveni lidma z UCI, že by to rádi do Tábora dali, že tady je zajištěná kvalita. O kandidatuře města rozhodnou v listopadu zastupitelé Tábora. Z reportáží je to vše. Teď mě střídá kolegyně Jitka Bednářová, která si bude povídat s ředitelem správy a údržby silnic Miloslavem Úředníkem o tom, jak se silničáři připravují na zimu. Já vám přeji hezký zbytek dne a těším se na viděnou. Přeji vám hezký den. Tak co těšíte se na zimu? Pokud jste milovníky zimních sportů, tak určitě ano. Jak se těší silničáři? Na to se teď zeptá Miloslava Úředníka, ředitele správy a údržby silnic Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Tak já předpokládám, že zima je pro silničáře takovým obdobím, na které se musí dobře připravit. Takže jste dobře předpřipraveni, máte dostatek posypového materiálu, technika je zkontrolovaná. Jak to je? Tak předpokládám, že tak, jak nám velí zákon a prováděcí vyhláška, takže naši pracovníci se na zimní období 2011-2012 připravili dobře. I vzhledem k tomu, že v letošním roce opět dostaneme v těchto dnech novou techniku, to znamená 8 nových sypačů, tak si myslím, že i to by mělo pomoci. Co se týče předzásobení, tak samozřejmě v současné době máme zhruba 25 tisíc tun soli a zhruba 48 tisíc tun inertního materiálu. Samozřejmě, že tyto materiály se v průběhu zimy musí doplňovat, protože vzhledem k tomu, že nevím, jaká zima bude, takže musíme být připraveni i na takový ty zimy horší, krutější. Z pohledu těch posledních let, pamatujete si na zimu, která pro vás byla největším oříškem? Tak rozhodně nejhorší zima, nejnákladnější zima byla zima 2005-2006 a zase opačně hned následná zima byla jedna z těch nejmírnějších. Uhum. Vy jste mluvil o té nové technice, takže 8 nových sypačů za cirka 35 milionů korun. Kolik tedy celkem máte sypačů? Sypačů nebo úseků posypu máme zhruba 190. Uhum. Jedná se teda vlastně o novou techniku nebo o obnovu té starší? Je to nová technika. Samozřejmě, že když přijde nový sypač, tak dojde k vyřazení těch starých a většinou se jedná o stroje, které jsou u nás zhruba 15 až 20 let. Mm-hmm. Vy obhospodařujete kolik kilometrů silnic v tom zimním období? Je to zhruba krajský silnic druhý, třetí třídy, je to zhruba 5,5 tisíce kilometrů. A co se týče prvních tříd, tak ty děláme pro ministerstvo dopravy, udržujeme a těch je zhruba 700 kilometrů. Každý rok vždy slyšíme, že silničáři zaspali, když se objeví první sníh. Jak vy reagujete na takové podobné stesky řidičů v těch prvních dnech zimy? To je, řeknu, oboustranný, protože zrovna tak, jako se říká o nás, že jsme zaspali, tak je ono to podobné u řidičů zase, že meteorologové řeknou, v listopadu nebude padat sníh, a takže určitý uživatelé komunikací nepřezujou a tím pádem v podstatě potom taky samozřejmě mají problémy i vlastní vinou. Hmm. Zima pro vás začíná ne kalendářním určením zimy. Není to ani tak, že by zima pro vás začala v den, kdy začne sněžit. To samozřejmě tak úplně není. Je to od 1. listopadu v podstatě vy evidujete takovou tu silničářskou zimu. Co ještě před tím termínem musíte udělat? Takže před termínem, to znamená v této době, my provádíme kontroly připravenosti mechanismů. Na všech závodech, na všech středicích je kontrola, kde se musí vyzkoušet sypače, radlice a veškerá technika používaná pro zimní období. A jinak oficiálně ze zákona je zima od 1. listopadu do konce března. Tak děkujeme za povídání a po zimě si povíme samozřejmě, jak to dopadlo. Děkuji. Diváky se loučí, mějte se krásně.